teď dorůstá generace, který mají se vědomí až do prdele, ale vlastně nic neumějí, jo, protože jsou od malička jako zvyklí, že všichni za ně něco vyřídili, udělali, zametli cestičku, ale když se podíváme do minulosti, tak prostě ta generace, který neměli nic a vyrostli na škváře a museli si zatím jít, tak udělali velké kariéry a teď dorůstá generace, který už neměli škváru, měli jenom umělou trávu, děláme včetně mě, pro děti první, poslední. Můžeš posluchačům třeba zmínit, jaká je roční a vlastně, na báze toho mít nějaký středně malý klub český. Kolik to tak stojí, aby si dokázal klasický český trenér, že nás tady je spoustu v, tom, v malé České republice, uvědomit, že to není úplná sranda? Tak samozřejmě jeden z mých nějakých sportovních snů nebo fotbalových snů je, že bych chtěl vlastně jako fotbalový klub, že? Takže... O tom jako přemýšlím často. Uh, hodně lidí by si přálo, klub, abych měl fotbalový klub, abych jim přesně jako ukázal, že ty keci, co mám já na ně, jak by to měli dělat, abych jim to jako mohl ukázat. Uh, středně, středně velký klub v České republice má rozpočet mezi 50 až 100 miliony korun najednou stojí nebo sedí vedle vás za ten Ibrahim, s tím na obědě, jíte to samé jídlo, povídáte si úplně o těch stejných kravinách jako s každým jiným hráčem, s každým jiným kamarádem, protože všichni řeší to samý. A takže samozřejmě v tu chvíli to, jsem to bral jakoby normálně, pak jsem teda upřímně byl trošku jako pokakaný, protože jsem se s ním chtěl jako vyfotit. To se nedivím. V době jako Instagramu, tak mi to vlastně jako bylo strašně jako trapný, protože vím, že oni jako nechtěl, já bych vlastně nechtěl být Zlatan Ibrahimovič, já bych nechtěl být Ronaldo, no jasně. protože ten hmm. soukromý život je strašný. Jako uh, já bych tě rád dneska přivítal v podcastu Vlastní cestou. Moc děkuji, že jsi na nás dneska udělal čas. A jenom uh, bych vysvětlil vlastně tvoji značku SAM. Uh, je to Europa Sport agenci Miller. Uh, Jirko, my jsme se ještě před nebo před natáčením ještě zmínil, že jsi vlastně teď minulý týden nebo před minulý týden uh, byl na pohřbu Mino vlastně. A samozřejmě upřímnou soustrást, mrzí mě to, ale nedám mě to, než se tě nezeptat v prvním dotazu. Když se vlastně v 2009 roce osamostatnil a šel sám na sebe, šel se udělat, jak se říká, sám na sebe, tak ti Mino pomohl v tom začátku. No, můžeš nám tuhle situaci přiblížit? Tak v první řadě bych chtěl poděkovat vám za pozvání. Vážím si toho, nebo každého takového pozvání se snažím neodmítat, protože je to pro mě, dá se říct, i zkušenost a vlastně i překvapení, že mě kdokoliv kamkoliv jako pozve, protože si pořád jako připadám nedůležitý. E, takže ještě jednou moc krát děkuju jako za pozvání. E, abych odpověděl na tu otázku, je to pro mě jako teď momentálně ještě pořád všechno hodně čerstvý, protože e, mým by byl jako hodně blízký jako člověk, jeden z, bych řekl v nejbliž, nejbližších v, v mém životě, takže o to je to jako pro mě těžší o tom jako se bavit, ale Samozřejmě patří to k životu, nedá se nic dělat a Mino mm, mi je samozřejmě pomáhal celou dobu, nebo celou dobu mm, toho, jak to jako dělám, tak vlastně, kdyby tady byl, tak mi byl pomáhal jako do konce života, samozřejmě ze začátku mi pomohl i finančně. Takže bez něho, bez rodičů a bez tenkrát bez Danny Grigery, asi bych to tenkrát jako nemohl začít dělat. Takže tyhle ty tři, když řeknu subjekty, nebo tři lidi, jako mi prostě pomohli nejvíc a bez nich bych tady asi možná dneska neseděl. Mm -hmm. Já bych chtěl vlastně možná trošku reagovat na to, co jste tady zmínil a to je to, že si připadáš nedůležitý. Možná to trochu vyvrátím, já jsem taky hrál fotbal dřív, Pohybu se, dost mých kamarádů je, je dneska profi fotbalistů. A já jsem přemýšlel, koho pozvat, napadl mě pan Nehoda, napadly mě další jména, pan Paská a tak dále. A tím, jak se pohybuju vlastně mezi těma profesionálními fotbalistma, tak dost často jsem měl jako takový feedback na to, že ty to děláš trochu jinak. Tak jsem si studoval, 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 až jsem si říkal, pojďme pozvat prostě Jirku, Ať nám to řekne sám, co to znamená dělat toto trochu jinak. Nedávno, minulý rok, jsem vlastně byl za kamarádem, nebudu jmenovat, který hraje, který hraje vlastně ve světě, v Evropě. A když potom člověk jako vidí, jak ty kluci jsou tam odříznutí, jak tam prostě v těch nejlepších vlastně letech, kdy ty se tady bavíš, nebo respektive ten mladý člověk se tady baví, podělá si nějakou tu pracovní dobu a prostě tímto pro něj končí a má nějaký, nějakou zábavu před sebou tak tam jsem pochopil, že to nemají ty kluci zadarmo. A vlastně ten feed feedback na tebe je takový, že ty i přesto s nima trávíš ten čas, staráš se o to, jak ty kluci se mají a tak dále. Můžeš tohle to trošku přiblížit posluchačům? Ne, tak samozřejmě tak, takhle, když já to budu jako rozvírat, tak to vypadá jako chválení sama sebe, takže tohle je spíš jako otázka pro ty samotní hráče. Samozřejmě se může stát, ne, že ne každý jako tohleto potvrdí, ale e, rozdíl je v, v, možná v tom, nebo od, od ostatní, protože zase na druhou stranu já nevím, jak to dělají ty ostatní, že mě ten čas trávit e, s těma klukama jako baví. Jo, mě to na, naplňuje, neberu to jako nut, nutné zlo nebo součástí práce, mě to jako prostě baví. Takže samozřejmě jsou hráči, ze který jako nebo chtějí tu moji přítomnost víc, někteří to nechtějí, nebo některý se třeba i stydějí nebo nestydějí, ale to je samozřejmě o, o povaze každého toho hráče, ale mě ten strávený čas s nima prostě jako baví. Jo, mě si s nima baví povídat i po jiných věcech, než, než, jenom ten fotbal, takže možná, že v tomhle můžu být jiný, samozřejmě na druhou stranu toho, toho času je teď daleko, daleko mí, než jsem mýval ze začátku, protože jsme měli jako míň hráčů. E, takže jako rozprostřít ten čas mezi e, všechny je taky jako složitý. Na druhou stranu e, mám kolegu Davida Kratochvíla, který jako si myslím, že spoustu věcí v dnešní době už jako udělá za mě, ale kdykoliv jako ten jakýkoliv hráč se mi vozve nebo chce se mnou mluvit, tak ten čas na to jako musí mít. To není jako, že bych ho že bych si ho nenašel, musím ho mít a rád ho mám. Takže asi bych to asi takhle. Takže prošel. asi se mnou bude souhlasit, když to schrneme tak, že se snažíš to dělat osobně, ne osobním přístupem. Určitě, určitě, protože samozřejmě v, v, ve fotbale se, se točí spousta peněz, spousta lidí, spousta lidí čeká na to, že by tě mohli nahradit a dělat to místo tebe. A ten hráč, potažmo i ty rodiče, musí cítit jako nějakou důvěru, že je to s tím synem nebo s tím manželem. I ten samotný kluk cítí, že to s ním myslíte dobře a že na vás spoleh, tak potom vám věří, když jde o ty peníze. A to je jedna z ta část, kdy ty agenti jsou nejdůležitější, protože když budu dobrý kamarád, ale nebudu umět vyjednat smlouvu, tak zase proč by se mnou byli. Jo? Hmm. Takže oni já i proto chci trávit ten čas, aby oni poznali, jaký jsem, jak já přemýšlím, aby oni pro tom byli v klidu a neč nebyli nervózní, že jsem se třeba jeden den nevozval, nebo, nebo že jsem řekl, že to bude ve středu hotový a ono je to hotový až pátek. A ty hráči jako ví, že já se jako vozbu, samozřejmě, když s náma někdo začíná, tak je někdy jako překopený stylem mým mluvy nebo mýho chování, protože já se s tím nikdy jako neseru a uh, včas jim jako dokážu vysvětlit, aby byli jako v klidu, že když jsem řekl, že se vozvu, tak já se vozvu. Uh -huh. Ale samozřejmě nebudu robot, že řeknu zavolám dneska vená, zavolám až to bude hotový a já to prostě v té hlavě mám a myslím si, že 99% kluků by to mohlo potvrnit. Uh -huh. Pojďme se vrátit trošku do minulosti a to, do toho roku vlastně, kdy jsi začínal sám na sebe. Mě zajímá, Jirko, nakolik jsi byl tenkrát profesionál, když zdomluval první kontrakt s Pavlem Čmošem, jestli se nepletu, který, který jsi udělal do Holandska vlastně. nakolik jsi tenkrát jako věřil, protože už to dělal sám na sebe, jo? Nakolik jsi tenkrát říkal, prostě to dopadne, nemám vůbec z toho žádný strach? No, tak já jsem, když já o tom přemýšlím zpětně, tak Vlastně jsem ten strach jako neměl nikdy, protože nebylo to jako v situaci, že to musí za každou cenu dopadnout, protože měl jsem to štěstí, že jsem měl jako pff, prostě ty lidi, který jsem měl v zádech a který jako kromě mína mám jako do dneška, ale dneska ta situace je jiná, tak já prostě do těch jednání nikdy nešel a to je podle mě jako chyba v jakýmkoliv biznisu, jako když jdete do jednání a máte jako strach, že to nedopadne. Mně v uvozovkách je jako jedno, jestli to dopadne nebo nedopadne. Takže když e, ta moje část, hráč, a já, já nejsme spokojený, tak jako není důvod prostě přistupovat na něco, co chce někdo jiný a mně se to jako nezdá. Takže tenkrát to bylo složitější v tom, že vlastně e, jemu končila smlouva ve Slávii a vlastně na svém začátku lidem, který jsem měl jakoby kolem sebe, co byli ředitele těch kluků, tak já jsem vlastně poprvé musel udělat, že někdo prodešel nakonec smlouvy a ještě k tomu ze Slávě, takže to jako bylo číslo jedna, nebylo, to bylo spíš jako složitější než ten samotný hráč, protože jsem si mohl vlastně pokazit ty vztahy, protože tady se na vztahy hodně jede u nás. Ale tenkrát byl majitel pan Rosen a pan Rosen prostě e, přemýšlí, jak podnikatel a řek, no, když jsme ho chtěli na půl a on má někde lepší nabídku, tak já to vidím v pořádku a jde, to je naše chyba. A vlastně nikdy mě z toho nevinil, že já bych udělal něco špatně, já jsem udělal tak, jak jsem, jak si přál hráč, jak jsem to chtěl udělat já. A samozřejmě on, kdyby měl smlouvu, tak by v tom Holandsku nikdy v životě nebyl. Nehledě na to, že on nejdřív musel absolvovat zkoušku, na který jako tenkrát moc neuspěl, ale nějakou mou mluvou a, a nějakým přesvědčováním nakonec se nám to povedlo s tím, že o ten Imagen podepsal, ale šel ještě na, na rok na hostování do druhé ligy. A je to z důvodu toho, že já jsem si tenkrát neřekl žádnou provizi, takže pro ten, klub, pro ten klub, byl ten Pavel úplně zadarmo, takže vlastně oni skoro nic nediskovali. Takže mm. diskovali nějakou jeho malou výplatu, která nebyla velká tím, že byl v té druhé lize, ale pro jeho, začátek, pro jeho start jako vlastně v dospělém fotbale a splnil si sen, že hrál v zahraničí, se, se jako dopadlo a potom i velká část té kariéry, ptám, on, my jsme pak jako ukončili spolupráci, nebo Pavel pak jako odešel, tak si celou dobu přál hrát zahraničí a myslím si, že nám se to jako dohromady povedlo. Mm -hmm. Potom už to už není moje stane. Mm -hmm. uh, když se vlastně teda vrátíme zpátky uh, do toho bodu, to uh, i tvojí kariéry, tak uh, Vzpomeneš si, za jak dlouho jsi dokázal stabilizovat vlastně ekonomicky firmu? Začínal, jsi, jak říkal, jsi měl spučený nějaký peníze, dokonce jsem si snad i dočet, že to po tobě míno ani nechtěl vlastně vrátit, což, což, je v dnešní době neskutečný. když tohle to pominu, tak za jakou dobu jsi potom ekonomicky stabilizoval sebe a firmu? Ne, ono jako takhle, bych to řekl úplně přesně. Mě pomohl míno, o tom jsme se bavili, nikdy to nechtěl zpátek. pomoh mi Zdeňa Grigera, který do dnešního dne to taky nechtěl naspátek, samozřejmě e, oba to víme, nebo máme to ve svých hlavách, že může se v životě stát cokoliv a zase jsem já tady ten první, který mu jako kdykoliv pomůže a v mý hlavě to určitě není tak jako, že by ten dluh byl nulový, ten je, ale e, ještě od té doby nikdy nepřišel, že by to chtěl naspátek a rodiče a to je to samé. Jako. Takže v tomhletom jsem měl jakoby kliku a trvalo to přesně dva roky, než jsme jako začali vydělávat. Mm -hmm. jo, měl jsem takovou jako hodně velkou krizi, řekněme po roce a tři čtvrtě, to byl třeba duben, to si jako pamatuju, že jsem na tom byl jako špatně, protože vlastně cokoliv jsme udělali, tak prostě i proto, aby to dopadlo, tak jako ty provize byly fakt jako minimální nebo malý. Neměl jsem zase jako takový jméno. Ty hráči, na kterých jsem si myslel, že bychom mohli udělat, tak se zranili takže to bylo jako složitější. A fakt jsem byl jako na tom, jako na tom psychicky jako špatně, což jako ty kluci samozřejmě nepoznali, ale už jsem si to tak jako začal brát, že co vlastně dělám špatně. To jsem díky všem zainteresovaným jako překonal, že mi jako pomohli psychicky hodně. A vlastně za dva měsíce nebo za tři měsíce jsme udělali asi 15 přestupů jako najednou. No mm. a v, od té doby se to jako otočilo a od té doby to začalo běžet. Takže vytrvalost. Jo, jo, určitě. Mm. Mě pobavilo vlastně, jak ty jsi tady zmiňoval už, že jsi občas upřímnej, možná ostřejší, někdo to, někdo to vezme, někdo to nevezme, tak mě pobavilo, jak když máš klienta, máš hráče a je třeba nespokojený v klubu, tak jak ty jsi zmiňoval v některém rozhovoru, že třeba sedíte spolu, ty vytočíš manažera, prostě dáš to na hlasitý odposlech. Jak to pak, jako co se týče ega, ty kluci, k kterým ty to vysvětluješ, potom berou? Já si myslím, že pozitivně, jako pozitivně, protože uh, každý si občas, všichni z nás si občas musíme umy, uvědomit realitu, a ono, když od malička žijete v té bublině, té šatny a těch spoluhráčů a těch všech radilů kolem a ne, no, hodně lidí kolem vás, vlastně těch radilů, se vám bojí říct tu pravdu, když je špatná. Ta špatná pravda se strašně těžko vysvětluje, říká. Tak prostě i pro mě to je svým způsobem vysvobození, protože já chci, aby viděli tu pravdu. Jo? Protože někdy oni si musí uvědomit, i ty kluci, že e, tu pravdu vlastně v sobě držím já a já s ní nějak jako musím pracovat a já prostě musím dělat jako co nejdíl, protože se to třeba u nich zlomí, protože kdybych jim tu pravdu řekl třeba čtvrt roku předtím, tak třeba je to položí. Od té doby by v ne nahráli na dva metry, ale když už jako ten hráč to fakt už jako ne, neumí jako pochopit, anebo nechce poslouchat ty rady, no tak řeknu, ale tak to je strašně jednoduchý, tak když si myslí, že všude takhle chtějí, tak se tam, kde myslí, že by tě chtěli. Oni řeknou, myslím si v Český Lípě třeba, no tak tomu telefon zavolám do Český Lípě a řeknu, nechtěli byste tady XX hráče a když najednou slyší, no tak teď samozřejmě oni neví, že jsou, že je nás tam víc a řeknu, si se zbláznil tohle kopito, no tak to nikdy, nebo teď ten nedal půl roku góla, a nebo no teď přes něho jdou všechny góly. já jo, v pohodě, a prostě si to musím jako splnit, proto abych mm -hmm. měl čistý svědomí děkuju moc rád, čau, nashledanou, no a teď říkám, no, tady hmm. je ta realita. Hmm. Hmm. No a samozřejmě v tu chvíli si to ten hráč jako uvědomí nejvíc, no a když si to neuvědomí a furt bude věřit i svý pravdě, tak je buď na čase se rozejít hmm. a nebo, nebo nevím, no, nebo on musí začít dělat něco jinak, hmm. ale. My se tady bavíme vlastně o tom, že uh, ty kluci, kteří jsou celý život v té šatně, celý život vyhrůste věd, na tom trávníku, tak důležitá, důležitý aspekt tam je taky to, samozřejmě z, jakého prostředí pocházejí. Já si myslím, možná mě to vyvrátíš nebo dáš za pravdu, že my tady v Čechách jsme ještě furt takový zaprdění, že nemáme tu mentalitu tak jako nastavenou vítězně. Že nám prostě v tom dětství poměrně často říkají, že nic moc neumíme. Jo? Naprosto, zatímco třeba, tamhle třeba v Americe a v jiných, v jiných státech, Uh, je to trošku otočený. Tam třeba nemáš ten talent, ale všichni ti to prostě klučou do hlavy. Myslíš si, že na ten trend se už mění? No tak uh, za si nemyslím to, co si řekl, že je jako správně. Jo, jsou kluby, kde se jim to jako snaží, ale naopak je teď dorůstá generace, který mají se vědomí až do prdele, ale vlastně nic neumějí, Jo, protože jsou od malička jako zvyklí, že všichni za ně něco vyřídili, udělali, zametli cestičku, ale když se podíváme do minulosti, tak prostě ta generace, který neměli nic a vyrostli na škváře a museli si zatím jít, tak udělali velké kariéry a teď dorůstá generace, který už neměli škváru, měli jenom umělou trávu, děláme včetně mě, pro děti první, poslední, Dneska já s, hrůzou zjišťu, nebo s hrůzou, asi takový je trend, možná nebudu jiný, možná to budu dělat stejně, doufám, že ne. A dneska 16. Lety, 17. Tý kluci jezdí z tréninku s rodičem, to je strašný. Jako hmm. Já jsem jezdil metrem, autobusem hodinu před svou Prahou na trénink z Helhotky, kde jsem bydlel s našima na Českomoravskou každý den od 12 let. Nikomu to nepřišlo jako jiný, nebo prostě jednou mi ukázali, jak mám je, celou té doby jsem jezdil sám s taškou ze školy s taškou, s, věcma z tréninku, nikdo nám to nepral, prodali jsme si to jako doma, takže jsme museli ty mokrý a v ty věci táhat. Takže samostatnost. Samostatnost 0. a dneska jezdí 16, 17, ty kluci na ně čekají rodiče, jak z tréninku. Jo. Oni, ty kluci ani dneska, když se jich zeptáte, co dělá kamarád včetně, oni se skoro někteří ani neznají, mm -hmm. oni ani neví, co dělají, takže samozřejmě kamarádi spolu dva, tři, to je normální, ale já jsem uh, vo všech spoluhráčích v věděl viděl všechno, byli jsme jako nějaká parta, nějak jsme chodili společně na langoše, na tyhle ty kráviny, ale žili jsme jako tím fotbalem. Dneska hmm. uh, zdárný příklad, dneska, když se ptáte mladého hráče, který mu je v rozmezí 15-18, zeptáte se ho v pondělí s kým hraje víkendu, on vám řekne, že neví. Hmm, hmm. Jo, my jsme věděli, s kým budeme hrát na měsíc dopředu a furt jsme si o tom povídali, furt jsme to řešili. Dnešní generace mladých hráčů to vůbec neví. Hmm. Jo, a já se pak ptám, jestli ten fotbal dělají proto, že ho milují, anebo proto, že to chtějí rodiče, anebo proto, že to je trendy, hmm. a nebo proto, že mají na sobě fotbalový dres a připadají si zajímavý. Ale... no a jaká je ta odpověď teda v tom případě? Co je správně? No, co vlastně ti odpovídají na to, proč to dělají vlastně? No to nemůžu odpovědět. Hmm. To koukají jak blumy a, a hmm. odpovědět a prostě a nebo si říkám, tak jsem starý já, hmm. jo, že asi o tom přemýšlím jako jinak, nebo hmm. ta doba je jiná. OK, ale uh, vždycky jsou výsledky na tom hřišti. Hmm. A na tom hřišti, když se podíváme my, celý, jako, kde dneska hrajou naši reprezentanti, tak dneska jsme rádi, když přijedou tři ze zahraničí a když se tři zraní, tak jsme z toho špatný, protože vlastně nevíme, kdo bude hrát. Ale když si vezmete ty kluby, kde jsou, tak v generaci ne Nedvědů, Ujfalůšů, Jankolovských, Grigerů, by v, ty, co tam dneska hrajou v těch klubech, by mo ani ne možná ten národ jak nejezdili. Hmm. Jo, a to je varování nebo ukázka toho, kde jako jsme. A já to jako nemáme špatný hráče, ale všechno začíná tou výchovou a všechno začíná i od těch rodičů. Jako od hmm. nás, od rodičů a potažmu o těch trenérů, jo, který tam tráví nějaký čas, ale myslím si, že dřív se s, ná, s náma jako víc nemazlili a byli jsme jako pod nějakým tlakem a všichni jsme chtěli něco dokázat. Dneska mi přijde, že prostě ty děcka, když nebudou hrát ten fotbal, samozřejmě já neříkám, že výhra světa by je profesionální sportovec, to vůbec ne, ale když to jako dělají, mají nějaký svůj sen, ale že za tím snem si nejdou a prostě ví, že ono to nějak dopadne. Jako. Hmm. Tak je to taky možná trochu tím, že oni chtějí všichni všechno hned, pokud možno, ideálně samozřejmě. A vyberou si z toho takový ty uh, příběhy těch 17-letých kluků, co uspěli hned v zahraničí a podle toho se řídějí. No a tak ono samozřejmě těch hráčů, kteří uspěli v 17 letech, moc není. Ho? Nebo hmm. kod, my hmm. nemáme skoro žádného. Uh, někdo říká, že to je o štěstí. Není to o štěstí. Prostě uh, samozřejmě já za ty léta, co už to dělám, tak já nevím, nevím, co je správně, jestli jít správně do zahraničí dřív, anebo později, anebo prostě ta rodina je tak důležitá pro vývoj jak sportovce, tak člověka. A když včera jsme to zrovna řešili zřešili s tím tatínkem, a když jsem, já jsem mu řekl na rovnu, když se mě zeptáte, kdyby měl tuhle možnost, tak já nevím, jak mám odpovědět To si musíte rozhodnout sám, jestli vy, vy to děcko máte od malička, vy ho znáte líp, nebo to, ale na jednu stranu si myslím, že máma je máma a měl by jako zůstat jako u mámy a u rodičů. A za druhý třeba ne a třeba bude za rok hrát ligu kdekoliv jinde, kde by ji tady nehrál. Jo? Mm -hmm. Takže tohle je jako strašně individuální, ale Myslím si, že těm mladým hráčům nebo těm našim hráčům teď chybí větší zarputilost a větší jako bojovnost, protože jakmile se jim něco jako přihodí nebo spadne jim něco do cesty, oni se s tím vůbec neumí vyrovnat. Hmm. A to je 10-9, z 9, jo. Hmm. Oni prostě místo, aby řešili, jestli hrajou dobře nebo špatně, jestli se jim ten zápas povede, tak řeší svého kamaráda, svého souseda, trenér je špatný, hřiště je špatný, kopačky byly špatný, taktika nemáme žádnou a hledaj vlastně neumějí se podívat tý pravdě do očí, mm, mm. jo, neumějí ty rodiče se podívat pravdě a do očí. A ty očí. rodiče, ti do řeči, pak volají tobě jako agentovi a, a chtějí jakoby to vysvětlení, nebo chtějí umíst tu cestu? Samozřejmě se jako někdy stane, že ty rodiče jako zavolají. pro mě v mém případě, asi možná to nikomu nebude líbit, ale zaplať bambu, tím v úvozovkách otravou jako teď už spíš kolegu než mě, protože já bych s tím byl jako rychlejš Neříkám, že to je jako správně, ale mě jako, už některé jako ty problémy, když už je slyším asi po milion tý, tak mě to mm. už jako nebaví furt dokola mm. jako něco vysvětlovat. A nebaví mě jako vysvětlovat, že někdo někoho vystřídal ve 20. minutě. To je mm. věc trenera, ne moje. Jako, mm. jo. My jsme agenti, nechůvy chůvy. Mm. A někdy se jako stalo, že prostě už jsme začali být víc ty chůvy, víc ty vychovatelé, než jako ty agenti. Hmm. Jo, dneska, jak převážně hodně hráčů, oni dvakrát nehrajou a řeší to s agentem. Když se zeptáte, já tomu jako dávám za příklad, za prvý, že ho mám na toho člověka, za druhý, že vyhrál zlatý míč a za třetí, že něco dokázal jak u nás, tak ve světě. A když to konzultuju jako s Pavlem Nedvědem, a řeknu mu, hele, co jsi, jak jsi to řešil ve chvíli, kdy jsi v Láciu vlastně přišel nový trenér, místo na lavičku nebo místo na základní jedenáct na tribunu a byl si jeden zápas na tribuně, druhý zápas na tribuně, třetí zápas na tribuně. Jak jsi to jako řešil? A on, no, řešil, neřešil jsem to, jak řešili dnešní kluci, jako že nedovolají agentovi, rodičům a ty za ně jako vyřizou mě zavolal Míno sám a říká, ale jak to vypadá a já ho poslal do prdele, protože jsem mu řekl, ať mě neoutrave, že to je moje starost, že to není jeho starost. Mm, mm, mm. To je moje starost se dostane na to hřiště a jeho starost je, až já budu dávat góly, abych přestoupil do lepšího klubu, když budu chtít a bude ta možnost, ale ne, že jsem každý prd řešil s agentem. A dneska prostě bohužel ta doba taková je, na jednu stranu to není stěžování, ale je to říkání faktu toho, že mě se kolikrát, jako kolikrát si myslím, že už mi poslední dobou řešíme i to, jestli si mají ostří a nechty nebo nemají. Hmm. Jo, ale to je, to je bohužel tou dobou, tou dobou, že prostě jakýkoliv problém, prostě nechtějí ho jako řešit sami a radši to jako nenápadně šoupou na někoho jiného, a my to samozřejmě někdy to je na řešení na dvě minuty a někdy se jako divím, co jsou jako s čím jsou jako schopní ty rodiče, nebo mu ten kluk jako zavolat. Hmm. Ale je to současnosti práce. No tak snad si to poslechne nějaký přemotivovaný rodič. <laughs> Ale tak ne, je to. Jako, samozřejmě je já mám i ve ve svém blízkosti jako kamaráda, který prostě fotbal miluje, strašně by si přál, aby ho syn hrál fotbal. On ten fotbal nikdy velký hrát nebude, což mu jako říkám čtyři roky už to jako pochopil, ale vlastně, když ho poslouchám, tak mi ho jako líto, jak on by si to jako strašně přál, mm -hmm. strašně. Mm. A těch rodičů, který prostě neměli naplněnou svoji touhu svého vlastního sportovního jako výkonu nebo to, že se nedostali, by si strašně přáli, aby to zvládli ty děti, ale vlastně jich se nikdo nezeptá, ti děti, si to chtějí dělat nebo nechtějí. Prostě je tam automaticky dají, jo, a teď se s tím poper a já chci, abys byl, a někdy jako mi přijde, že ty rodiče chtějí víc než ty děti, ale je to zase jejich život, je to jejich věc. Mm. Pojďme otočit, Jirko List, a dostat se k trochu jinému tématu. Ty jsi na denní bázi v jednání s klubama. A kdybys byl v pozici, ne agenta, ale člověka relativně bohatého a chtěl bys si koupit nějaký klub, můžeš posluchačům třeba zmínit, jaká je roční a vlastně a na báze toho mít nějaký středně malý klub český? Kolik to tak stojí, aby si dokázal klasický český trenér, že nás tady je spoustu v tom v malé České republice, uvědomit, že to není úplná sranda? Tak samozřejmě jeden z mých uh, nějakých sportovních snů nebo fotbalových snů je, že bych chtěl vlastně jako fotbalový klub, takže o tom jako přemýšlím často. Uh, hodně lidí by si přálo, abych měl fotbalový klub, abych, aby jim přesně jako ukázal, že ty keci, co mám já na ně, jak by to měli dělat, abych jim to jako mohl ukázat. Středně, středně velký klub v České republice má rozpočet mezi 50 až 100 milionama korun. Uh -huh. To je jako reální číslo, který musíte někde sehnat, někdo vám to musí zaplatit nebo mít ty peníze sám. A samozřejmě pro zajímavost ale lidi, co se zajímají o fotbal, tak ty největší kluby, ty mají rozpočty od, zase to je velký číslo, od 400 milionů až třeba do jedné miliardy. Jako. Mm. Ale zase na jednu stranu, takhle si to řekneme, že to je hrozně moc, ale já říkám, že to je strašně málo. I kdyby tu miliardu opravdu měli, tak je to 40 milionů euro. Já už jsem to říkal v jednom rozhovoru 40 milionů euro stojí v západní Evropě jeden hráč. Mm. Jo, takže my jsme poproti Evropě takový jako děti fotbalu, že vlastně my všichni, včetně mě, si na ten fotbal jako snažíme jako hrát, ale oproti světu my jsme, my jsme, úplně my jsme úplně v prdeli. No, mě docela nahráváš na další otázku, respektive na otázku takovou. Nedávno jsme tady zaregistrovali, já možná řeknu, je to můj srdcový klub od odma, mala, je to Sparta, která to chtěla jako aplikovat tady u nás. Chtěla prostě sem přivíst světového trenéra, nakoupila uh, spoustu peněz, uh, spoustu hráčů a dopadlo to, jak to dopadlo. Uh, kdyby se to třeba pojmulo nějakým způsobem jako líp, dalo by se to tady u nás vytvořit uh, z toho opravdu evropský top topklub? Tak uh, já jsem nikdy vlastně neslyšel od majitele, od pana Křetinského to teď, co, co si řekte i, my to chceme změnit. My, jsme, my se to jako všichni jako domýváme, že prostě on to chtěl tímhle tím zkusit, všechno to takhle vypadalo. Za mě přišel vlastně ta. Jestli to takhle opravdu myslel, tak uh, ta myšlenka a ten začátek za mě vůbec nebyl špatný a já byl jenom rád, protože zase by to otevřelo dveře jiným hráčům jako na trhu, který by třeba ty fotbalový kluby chtěli. E, někteří lidi by se zamysleli, že opravdu potřeba do toho sportu nebo do toho fotbalu dávat víc peněz a mě jako do dneška mrzí, že se mu to nepovedlo, uh -huh. když si to takhle zamýšlel? Uh -huh. e, za mě sice přišli zahraniční trenér a zahraniční hráči, ale přišli podplůměrný a je to samozřejmě pak o tom výběru toho daného hráče, toho daného trenéra, toho daného dan, kondičního trenéra. A je to zase o zkušenostech a o lidech, který má kdokoliv kolem sebe, jestli mu poradil správně, jestli ten výběr byl správný. Dneska asi vidíme, že ten výběr dobrý nebyl, ale ten pokus se jako cením, protože zase, i když přišel ten e, za mě, podprůměrný zahraniční trenér, to je dneska, ne, ani nevím, jestli někde ještě trénuje, mm -hmm. e, předtím taky to nebylo nic velkého, z čeho bychom si tady měli sednout na zadek, i když, i když přišel jako z většího fotbalového světa, tak e, to dokázal nastartovat, že je taky jako potřeba mít nějakou elektroniku během toho tréninku, že je potřeba realizační tým být daleko větší, což tady český kluby strašně podceňují a za mě to je jako příšerný, například, že když prvou je klub, kde, který má rozpočet, řekněme, minimálně 50 milionů korun, mají tam jednoho masera, tak to ten maser musí být chovotnice, aby ty hmm. hráče jako jako namasíroval. Protože tady, nevím, jestli s tou vědomu, ty majitelé těch klubů nebo dělají to schválně, jediná hodnota, jedna z mála hodnot, v českých klubuch jsou ty samotní hráči, takže já ty hráče potřebuji mít zdravý, a ty mm. hráče potřebuji byly dobře najedený, aby dobře spali, aby měli kvalitní výstroj, aby měli kvalitní boty a aby byli co nejméně zranění. Protože ceným zranění, tak je daleko větší pravděpodobnost, že s ním můžu pracovat, že absolvuje uh, daný počet tréninků, který ten který ten trenér chce, a on je ten můj potenciální zisk do toho klubu, který zase bude živit díky tomu jeho přestupu další léta v tom klubu a ten klub se může zlepšovat. Ale ve chvíli, kdy nemám velký realizační tým a nemám ty lidi, kteří se mi o ty hráče starají, tak nebudou zdraví, nebudou podávat optimální výkony a v tomhle tom letom jsme úplně stole za opicema, i když poslední dobou se to jako začíná měnit, ale já jsem vždycky říkal, jak je možný, když přijde zahraniční klub a je tam tolik lidí kolem toho klubu, tak si říkám, tak buď jsou oni opravdu blbci, že mají tolik peněz a ty lidi tam žví a my jsme ty chytráci, a nebo naopak, my jsme ty blbci a oni jsou ty chytrý, protože asi ne náhodou tam ty kluby ty lidi mm, mají mm. a tady prostě si to ty kluby strašně málo uvědomují a v tom proto říkám, že jsme jako za opětcema a na ten fotbal si jako hrajeme. Mm. Když se tě zeptám teda napřímo a na rovinu, aspoň z mýho úhlu pohledu, tak se pan Křetínský teda v tom případě obklopuje špatnýma lidma, se kterými konzultuje takhle důležité věci a takhle to pak dopadá? Samozřejmě ta otázka je jako pro mě těžká, protože e, o tom jako málo kdo mluví a zase na druhou stranu já nejsem v tom klubu úplně tak jako zainteresoval, nebo nejsem vnitř, abych to jako mohl hodnotit. Mm -hmm. Ale když se podíváme za posledních deset let, tak ta odpověď je jako daná. No jo? to si můžeme hmm. odpovědět jako všichni. A teď je otázka, jestli to je opravdu smůla, jestli opravdu těch peněz je tam tolik, kolik si jako čteme, nebo kolik se říká. Ale vždycky vždycky na každou odpověď je, vyhráli jste ten titul, hráli jste tu Ligu mistru, hráli jste tu evropskou Ligu, výsledek. A ten výsledek. Hmm. A vlastně jedno, jak si to každý dělá, ale tam evidentně výsledky nejsou tak asi to není všechno tak, jak má být. Hmm. Uh, ty vlastně, což posluchači nebudou vědět, ty zastupuješ i pana Trpišovského, což je vlastně u vás agentů standard na českém poli, na českém rybníku, nebo není? Takhle měl být, já si myslím, že by to měl být standard, mm -hmm. ale uh, spousta trenérů, nebo spousta, ono to jednotky trenérů, který svýho agenta mají, nebo pověří k nějakému jako vyjednávání, ale na jednu stranu jsou, tak to je pořád mladat, posraný, hmm. nebo je hledat ty správný slova, jako Jasně. posraný. Prostě přiznat, ano, já spolupracuji s tím agentem, protože pak mají všichni strach z obvinění z toho, že tam chodí třeba hráči od toho agenta a nerad je, jako o tom mluví. Já se za to jako nestydím, za který, který trenéry Všeobecně ve fotbalovém prostředí se to ví. Kromě pana Trpičovského zastupuji pana Horejše a pana Křička. Samozřejmě pan Horej s panem Křičkem teď v chodoklosti byli v Budějovicích, kde jsme se jako nepohodli, což se jako nedá nic dělat, tak jako fotbal. A samozřejmě ty hloupější, kteří to jako sledují například z dálky, tak e, můžou vyprávět to, jak jak jsme tam strašně byli všechno společený, ale když se pak na to někdo podívá, tak zjistí, že to je vlastně nesmysl, ale i takový jako, i takový věty můžou zaznít, ok, ať A já si myslím, že pro ty trenéry je to jako škoda, že ty agenty nemají. Je hmm. To je jako škoda. Tak já si myslím, ty jsi někdy, někde uváděl, že by ten uh, trenér měl mít minimálně stejný plat jako placený hráč v klubu, což si myslím, že je normální trend jako evropského fotbalu. Říkám to správně. Tak samozřejmě když jako u nás, protože u nás ty výplaty nejsou tak jako veliký, když se nebudeme bavit kromě té první trojky český, tak prostě ty, když víte jako agent, kolik ty hráči berou a pak kolik bere ten trenér, tak prostě skoro nikdy nedosahuje toho, co berou ty hráči. Mhm. Jo? Na jednu stranu je to chyba těch trenérů, protože oni tu práci chtějí, protože v dobře placených míst, když řekněme, že je tady 16 míst, druhou ligu počítat nebudu, to je spíš koníček než jako práce, tak na 16 míst těch trenérů, který mají ty profilicence nebo který mají to nejvyšší vzdělání, je daleko, daleko víc, tak prostě, když přijde ta nabídka, oni za tu práci jsou rádi a za mě to je jako chyba, že prostě si neumějí vyjednat pořádně lepší podmínky. Na druhou stranu, Oni zase ten plat nedostanou tak jako špatný, proto aby to nemuseli vzít. Ale já říkám, že by mohli mít daleko lepší. Ale mm. o ten strach, jakou mají ten strach nebo zájem o tu práci, tak prostě do toho jednání jdou vlastně už na začátku a ta za kratší konec. Mm. Což třeba u, u Indry uh, jsem měl obrovskou výhodu, že prostě on, vždycky když jsme šli o to jednání, tak já to měl jednodušší, protože dali jsme si nějaký mantinely a on byl jako v hlavě přesvědčený, když to prostě nedostanu, já tam nepůjdu, protože já jsem v Liberci spokojený. Mm -hmm. jo, takže když byly první námluvy se Spartou, které prostě ne nedopadli, asi, aby to nevyznělo jako i vůči jako Spartě, že to jenom ztroskalo na Spartě, ztroskotalo to na obou stranách, protože v obě dvě strany to ne necítili na 100%. Mm -hmm. A když časem potom přišla Slávě, tak samozřejmě Slávie proto dělala na jednu stranu jako daleko víc, než předtím minulosti jako Sparta, ale byl to přesně ten samý moment, je prostě, když to nedopadne, jak to nedopadne, já jsem spokojený v Liberci a zůstanu v Liberci. Uh -huh. jo, takže ono je e, i pro agenta jednodušší, jak u hráče, když se u vás jako vyperou a vlastně ten hráč je spokojený v tom klubu. Takže pak je na vás, abyste, abyste ho přesvědčil, nebo abyste mu dokázal vyjednat ne dvakrát, ale třikrát lepší podmínky, protože pak už samozřejmě i rozhodou ty peníze a rozhodou hmm. tak chuť do té práce do toho jiného klubu. Hmm. Uh, ty jsi tady zmínil spoustu zajímavých věc, věcí a já si z toho vytáhnu první, co mě napadá, to je to uh, vlastně Minoti volal ohledně Jindry směrem asi přepokládám ven. Můžeš být konkrétní a říct posluchačům třeba o, jaký jména nebo o jaký kluby se jednalo? Jaký tam byly námluvy? Ono, ono je jako těžký o těch, nám, o těch námluvách, když použijeme tohleto slovo, jako mluvit, protože Jindra do dnešního dne jako nikdy neprojevil touhu ani zájem jako odejít. U, u Mína to bylo tak, aby on ho dokázal nastavit na to, že prostě teď je v, na nějakém tady svým vrcholu a že ten vrchol, aby ho jako posouval dál, tak jediná cesta je, aby odešel jako do zahraničí. Mm -hmm. Jo, do dobrýho klubu, jako v západní Evropě, do velkého klubu nebo i do menšího a z menšího vytvořil jako velký a že prostě potom by mohl být v úvozovkách daleko slavnější, daleko úspěšnější, ale byl by na západě. A ono jako chtěl v tom jako přesvědčit, že, uh, že věděl nebo tušil, že prostě ta, ta vlna nebo ta euforie těch úspěchů a těch dobrých zápasů nebude trvat věčně. A jakmile my jsme, protože ať se nebo nechceme, tak oni nás všichni berou na západ, že jsme furt jako z východní Evropy, mm -hmm. tak prostě na ten úspěch se pak strašně rychle zapomene, ten se zapomene i u nás a v Tý západní Evropě jako dvakrát rychlejší. Takže když byla Liga mistrů, Slávě odehrála dobrý zápasy na druhou stranu, těch bodů zase nebylo tolik, jak si všichni jako přáli, ale ta předvedená hra, tak v tu chvíli jako těch zájemců dá se říct, že jako bylo dost a vlastně Míno si nejvíc přál, aby šel trénovat do Nottinghamu Forest, protože Zá byl nějakým způsobem jako spolumajitel, a Nottingham je velký jméno v Anglii a prostě on mu nabízel a dával mu takovou jako volnost toho, že si tam může vybrat jakýkoliv hráče, že může dostat smlouvu na jakoukoliv C a že prostě ať dostane ten tým do Premier League a když on dosáhne s Nottinghamem Forest a dostat ho spádě do Premier League, takže bude třikrát větší hvězda, mm -hmm. než když tady získá třeba pět titulů za sebou. Mm -hmm. jo, ale Jindra zase přemýšlí jinak a ten by si jako přál, mít těch titulů jako co nejvíc a prostě třeba i jednou dokázat ze sláví, nebo třeba i vyhrát nějaký evropský pohár, aby prostě se ukázalo, že i v Čechách by to třeba jako šlo. Hmm. A za tebe ta doba uzraje, kdy ten Indra se bude muset posunout a bude muset odejít? No, ono záleží, ono záleží, na jeho chuti, jo. Když tu chuť mít nebude, tak nemá cenu o tom jako přesvědčovat. To je spíš otázka pro něj, nebo on musí uzrát a on musí jako zjistit, že jo, ok, tady už jsem dosáhnul maxima, pojďme to jako zkusit, jo. Mm -hmm. Ale vždycky je to o nabídce, o potávce, samozřejmě teď nějaký nabídky být můžou, ale za rok nemusí být žádná, ale zase na druhou stranu nic se neděje a aspoň si v klidu odpočíne a pak může jít s čistou hlavou do další výzvy. Mm. My jsme tady zmiňovali uh, takovou, řekněme, skoro zlatou generaci od Pavla Nedvěda uh, a my jsme byli jako republika hrozně takový jako zvyklý na ten úspěch. A teď, teď je tady vyskočený hrozně Patrik Šik a jako my tak nějak ještě s, vlastně s podvědomí, podvědomí to minulosti jako doufáme a úplně tak jako bereme jako standardní jako Češi, že, že prostě ty velký přestupy těch našich českých kluků jako by budou. Uh, ale ono to není tak jednoduchý Vlastně. Jak to třeba u toho Patrika Šika, protože ten je asi jediný tak odskočený, a těch ostatních kluk, kluků s těma námluvama těch největších týmů, ať, jsou to, ať je to Real Madrid, Manchester United a tak dále, vůbec můžou proběhnout. Tam je ta cesta opravdu složitá, veď? a ty jako profik, ty to vidíš, vidíš do toho. Tak samozřejmě já bych nechtěl mluvit jako konkrétně zrovna o Patrikovi, protože já ho jako nezastupuju, ale on je jako teďko nejvíc na z toho důvodu, že prostě dává ty góly, je tady v Bundeslize, jakmile český hráč začne být trošičku úspěšný kdykoliv, tak najednou o něm slyšíme a najednou si všichni vzpomeneme, že máme konečně zase Čecha, který může udělat tu díru do toho světa. E, v první řadě je to vždycky o těch výkonech, těch kluků na tom hřišti, protože ty pomůžou tomu agentovi. A pak je to o nás, o agentech. A samozřejmě je to, i o tom, kde vás zná, kdo koho zná, protože mm, je to jednoduchý. Jo. Tady v Čechách se všichni znají, tady agenti se všichni znají, všichni znají v těch klubech a ten princip funguje všude stejně. E, Rajola byl úspěšný, za to, že měl velký hráče a za druhý, že ty kluby všechny všude znal za ty léta, který měl, protože ty hráči vám otvírají ty dveře do těch mm -hmm. klubů ty vám otvírají uh, vaše další známosti, protože když nemáte hráče a zavoláte na Manchester United, že volá z Čech, dobrý den, um, uděláte si zkusku, oni si asi udělají, ale na nejvíc se dostanete k šef scoutovi. Jako. Uh -huh. jo, a ten se vás zase zeptá, jaký máte hráče. Takže ty hráči vám otvírají ty dveře a pak záleží na tom, jak si dokážete ty kontakty jako udržet a o tom, jaký ty hráče máte. Takže když hráče nemáte, nemůžete nebo ne... Proč byste měl na schůzku do Manchester United. Mm -hmm. Jo, uh, Já si myslím, že Patrik má dobrýho agenta, který to tady jako dělá dlouho, ty známý má. Takže věřím tomu, že když on zopakuje tu sezónu, tu, kterou měl dnes, a bude zdravý, takže on by ten ještě přestup do toho vyššího většího klubu mohl dělat. Myslím si, že proto má jako vytvořený kolem se podmínky dobrý, a ten čas ukáže. Mm -hmm. A. U těch ostatních hráčů vždycky musí něco umět, vždycky musí v něčem vynikat, a když budou vynikat, ty kluby si to najdou sami. Mm -hmm. jo, takže když ty generace před náma byly ve finále EURA a v semifinále, až zase tahle generace bude v semifinále, ve finále, tak se taky dostanou do velkých klubů. Mm -hmm. Ale zatím se to, bohužel pro nás prošetní kam nedostali v pohárech za poslední léta postupuje jenom Slávě do těch jarních jako kol, takže proto, se, proto i oni nějaký hráče prodávají a daří se to. A když tam budeme, čím čím víc klubů tam budeme mít, čím víc klubů je úspěšnější, čím reprezentace bude úspěšnější a lepší, tím potom se ty hráče budou prodávat. Mm -hmm. Ale uh, generace, o které jsme se bavili, tak byli mistři Evropy do 21 let. Mm -hmm. Generace před nima nebo po nich, tak ty byli ve finále mistrovství Evropy. A otázka je, kdy naposledy jsme vůbec byli na šampionátu a kdy jsme tam byli, kdy jsme byli naposledy v semifinále. V semifinále ještě byla generace kolem Tomáše Necina, Marcela Gecová, Lukášová, Chybořka Ročkala a taky všichni někde v zahraničí hráli. Mm, mm. Jo. Dneska máme reprezentační celky, ani jeden se nedostal na mistrovství Evropy, což se samozřejmě může stát, ale nám prostě ta špička strašně jako utíká. A přijde mi, že to tady nikdo neřeší. Uh -huh. jo, a to je ta největší škoda. Hmm. Zmínili jsme tady Patrika Šika a další mladý kluky a já si nemůžu nespomenout na Adam Hloška. Uh, já teda nevím, jestli budu mluvit správně, protože to je samozřejmě nějaká informace, kterou nemám úplně potvrzenou, ale mám za to, že, že vlastně otec Adama Hloška na něj vsadil jako na business. Že vlastně po vystudování v základní školy, tak už ho prostě nedával dál studovat a pořídil mu všechny možné jako kondičáky a tak dále a tak dále. Jestli je tenhle model správný, tak dá se to takhle uchopit i do budoucnu třeba u vlastního syna nějakého nějakýho rodiče? Nevím, jestli konkrétně takhle to bylo zrovna udarma. Nechtěl bych se k tomu vyjádřit, protože zase nepatří ke mně. Takže vlastně ten biz v fózovkách ten business model jsem já nezaslech, mm -hmm. takže jako nevím. A jestli takhle někdo to má jiný v hlavě, že by to takhle šlo udělat, tak já si myslím, že to je blbost, ale samozřejmě ka každej, na každém je to rozhodnutí, je na něm, e, každej si rozhoduje o svý rodině tak, jak si chce rozhodovat a když někdo chce vsadit na tu kartu, tak ať vsadí, je to jeho život, je to jeho věc, ale já bych to se svým synem neudělal. Hmm. E, můžeš nám, Jirko... Říct, kolik teďka vlastně lidí pracuje pro ESAM, respektive jaký máš tým lidí? Tak ono je to jako v tom fotbale na jednu stranu jednoduchý, na jednu stranu složitý. Když jste úspěšný a když jste trošku známý, tak by pro vás chtěl dělat skoro každý druhý a zadarmo a, a každý vám radí a volá vám, že viděl tamhle toho talenta a tamhle toho talenta. Hm ale ten, kdo na, pro nás jako pracuje, tak je e, tým šesti lidí, který teď budeme momentálně jako rozšiřovat na, na deset a myslím si, že to zase na pár let jako bude stačit tenhle ten počet. Ty jsi vlastně tenkrát pracoval zdarma vlastně, a, pro svého bývalého zaměstnovatela a ještě tenkrát to fungovalo? Dalo se to jako skloubit se životem? Mm, tak samozřejmě já jsem ten fotbal měl tak rád, že e, abych, byl, abych nekřivdil a byl jako upřímný, tak já jsem chtěl pracovat i zdarma jako ze začátku proto to, jestli tu práci umím nebo neumím, ale na jednu stranu já jsem v tom vůbec nehledal ty peníze, já jsem jenom chtěl zůstat v tom fotbale, protože díky eh, rodičům tak jsem měl tu možnost pracovat jako starat se o jednu restauraci, to jsme jich jako měli několik, tak o jednu jsem se jako mohl starat a z toho já jsem měl ten příděl těch peněz, a samozřejmě, jak jsem byl jako v úzovkách pánem svého času, protože e, buď, mě, buď mě hlídal táta, jako, abych to dělal pořádně, což bylo naprosto v pořádku, a nebo jsem chodil po fotbalech. Jo. Mm -hmm. Takže e, v tomhle to se mě jednoduší, že jsem ten příjem měl danej a ten čas jsem si v úzovkách mohl řídit podle sebe, takže e, v, v práci nebo v restauraci nebo v hospodě jsem byl od rána do přes obědy, do dvou, do tří. Pak jsem vlastně mohl chodit po těch fotbalech, když bylo v týdnu nějaký fotbal. A zase večer jsem byl v té hospodě, jo. Protože uh, prostě jsem to tam chtěl lídat tam měl snabit a když prostě jsem to dělal, jsem to chtěl dělat pořádně. A víkendy, vždycky jako byli na jako slabší, takže ten jsem věnoval jenom tomu fotbalu mm -hmm. a kdybych mejval neměl tohleto jako zázemí, tak tady dneska taky možná nesedíme. Jo. Protože kdybych měl být jenom závislý na tom e, i na té výplatě, kterou jsem pak postupně vnímal, tak bych v životě e, vlastně že bych to nemohl dělat. Takže jsem tam měl jako brigádu, která se pak jako postupně změnila třeba i na práci, ale změnila se zase ne na práci, že by bylo tak super placené, ale díky tomu, že prostě e, rodiče mi pomohli v tom, že vlastně my jsme ty restaurace měli blízko vlastně tady v Karlíně. Takže vlastně třeba pak jsme dva roky jeli takový model, že už jsem se věnoval na 100% jenom tomu fotbalu upadna nehody a vlastně furt jsem měl ten příjem z té restaurace, jo, protože jsem byl zvyklý na nějaký jako svůj životní standard a ten vlastně jenom tím fotbalem by mi jako nestačil, tak tohle byla taky jako moje výhoda, ale na jednu stranu na tu dobu za ten fotbal jsem jako taky pevně nebo špatně placený. Mm -hmm. Jak často se dneska stane, že ti někdo píše nebo volá s tím, aby to ho zastupoval? Mm, takhle, je, děje se to jako čím dál tím víc, mm. protože samozřejmě to moje jméno roste a agentura je jako známější a známější. A takže se to stává jako, řekl bych, jednou za týden, mm -hmm. ale vždycky jako se pozývají takový jako hráči, který vlastně začnou v tom telefonu tak, že všichni jsou vlastně debilové a nevýborné. No. Mm -hmm. no, takhle jako začne, tak mě to vlastně už ani nebaví. Mě už to nebaví od začátku. Takže Chápu. Ten, jako na ten aby to došlo k nějakému nějakýmu cíli, tak to ne. Ale teďko, teďko vede to, že vlastně já totiž úplně nenávidím, je to jako silný slovo, znova, nenávidím, když mi hráč, tedy je dospělej, tak buď mi zavolá kamarád, jo, uh -huh. rodiče, přítelkyně, a to se děje, jo, manželka, a teď se mi stalo, a opravdu to nemyslím, jako, ale musím to říct, abych jako někoho urazil nebo neurazil. Mm, mm. Ale volala mi, maminka přítelkyně toho hráče. Tak to jako vede. Že jako není schopný se ti ozvat. A na otázku, já se hrozně omlouvám, a proč mi ten hráč nezavolal sám? No jasně. A tu byla. A co jako, a proč bych nemohla zavolat? Já, no samozřejmě můžete, <laughs> ale nepřijde mi to normálně. Hmm. Teď je otázka, no. kdo je víc, kdo je, víc kdo je, víc kdo je víc no, Ale samozřejmě, <laughs> všichni to myslí dobře všichni ti jako pomoct, tak já to na jednu stranu jako respektu ale na jednu stranu jako vůbec. Hmm. jo Takže zase na jednu stranu, co to je za je, někdy by za mě máma zavolala v 18, tak máme doma takovou hádku, jako proč volá za mě, jako Jasně. kvůli fotbalu a jako z jakého důvodu, ale hmm. vím z důvodu, protože mi chtěla pomoct a myslí to pro toho syna, zetě, <laughs> přítele, manžela, jako to nejlíp, ale jako když Prostě on si svojí práci neumí vyřídit sám, tak nevím, jestli je to dobrý charakter jako pro ten fotbal. Mm. A pokud ale teda začne inteligentně, tak mu dáš šanci se aspoň Jo určitě, potkát. jo, jo. Určitě, určitě, určitě. Protože já si rád jako poslouchám ty příběhy, jako proč je to někde špatně, co mm -hmm. ty agenti dělají špatně. Jo, nejčastější mě, ne, mě nezavolal a já zeptám, a ty zavolal? Mm -hmm. To není jenom o tom agentovi. Agent není uh, telefonní ústředna. No jasně. To není tvoje chůva. Mm. Jo, takže když ten něco si zeptat, tak zvedni telefon a zavolej. Hmm. To je strašně jednoduchý. A samozřejmě, když ty zavoláš desetkrát, on pak ani jednou, ať je něco špatně. Hmm. Jo, Když mu zavoláš třikrát, třikrát nezvedne telefon, tak je něco špatně. Hmm. Tomu rozumím, ale ne, argument on mi nezavolal. Hmm. To je hlubost. To je, to. To je Ty, Když se ještě vrátím k tomu, ty jsi tady zmínil uh, o druhé lize. Uh, a ty jsi tady zmínil o druhé lize docela zajímavou myšlenku, a to je to, že to je koníček vlastně. No a teď mi řekni, je to koníček, kde musíš být profesionálně připravený, v kondici, a mít kvalitu, ale zbereš za to drobný. Tak samozřejmě lidi, lidi tady, co si čtou a co jako vidějí, tak prostě mají ty sportovce všeobecně jako v lavách, že jsou to lehkoživky a že vydělávají strašně velký peníze, ale ty strašně velký peníze někdo vydělává jenom deset let, někdo jenom pět let, někdo jenom dva roky a potom mají druhou půlku života, vlastně se zase postarat sám o sebe vlastně úplně něčím jiným, co v životě nedělal mm -hmm. a ty velké peníze z těch, abych ty čísla nevím přesně, ale aby to bylo srozumitelné, tak ze 100 tisíc hráčů těch 20 vydělávají velké peníze, ale těch 98 tisíc nebo, jak jsem řekl, to číslo bych tam jedno To je jedno. Takže ze 100 tisíc třeba 99 tisíc uh -huh. jako prostě uh, mají platy jako. Uh, Každý druhý občan této země, nebo ten, co žije ve větším městě, tak prostě vydělává možná daleko víc než ty sportovci. Mm. Ty sportovci vydělávají víc peněz v období, kdy se hraje, takže ve finále se dostane na 6, na 7 měsíců. Jsou hráči, kteří hrají v týmech, které nevyhrávají, takže nemají prémie. Do toho. Mm, Nevím, jestli to lidi ví, tak oni všichni si z toho platí svoje zdravotní, sociální, všichni z toho platí daně, nejsou zaměstnaní, takže vš pro všechny ty čísla, které vidí v novinách na internetu, jsou v hrubým. Tady sportovci, to jsme taky rarita, jsme jediná země v Evropě, kde, jsi, kde nejsou ty hráči zaměstnanci. Jo, takže si to všechno musí řídit sami, všechno platit sami. Takže z těch peněz, které jsou vidět na internetu, tak si odešte plus minus 30%. Takže ty hráči, kromě těch špičkových ve Spartě a ve Slávii, potaž můj třeba někdo v Plzni, někdo to nevydělávají tak velký peníze. Jo, kdyby je měl vydělávat dalších 50 let, tak pořádko pořádku vydělávají velký peníze, ale oni, oni to tak nemají. Oni to mají na nejvíc třeba pět let, dva roky. Když někdo vydělá velké peníze deset let, tak už je to pan fotbalista nebo pan sportovec a ten si je jako zaslouží. Hmm. Jo, protože všichni, kteří říkají, je, oni si vydělávají, tak všichni měli tu možnost od těch sedmi let, osmi, šesti začít stejně a ten drill já upřímně nevím, jestli bych chtěl, aby můj syn hrál fotbal, nebo hmm, aby, hmm. Já, protože já jsem to absolvoval, byla to spoustu jako pozitivních zážitků, ale i spousta negativních a vlastně, vlastně nevím, jestli bych si to zopakoval znova. Hmm. Takže k tomu, že ve druhé lize, ve lize hráči berou od pěti tisíc do 50, když se jim daří jako hrubýho, jestli mi někdo řekne, to jsou krásné velké peníze, mě to, mě to nepřijde. Hmm, s tím souhlasím. Uh, ty Vlastně. A nehledě na to, pardon, nehledě na to, že ne všude berou pravidelně, jo. Nehledě na to, to není tak, že když děláte ve velké společnosti, že každýho desátého máte vyplatu, tady někdy hráči čekají dva měsíce, tři měsíce na výplatu, pak jsme to my, ty hajzlové, ty agenti, kterým jako pomáháme, protože my jim potom jako půjčujeme ty peníze, mm -hmm. nebo někdy dáváme. Samozřejmě i, s, i, někdy i s, tou vizitkou, že třeba jednou na tom hráči se vydělá, ale jako tady zase Není tolik peněz, že vždycky na každém hráči se vydělá. Jo. Takže hmm. i někdy my v tomhle tom pomáháme, ale samozřejmě to není vidět a o tom ty majitelé klubů nechtějí, nechtějí mluvit. Hmm. Hmm. Potažmo, že jim zajišťujeme vybavení, protože ty kluby nejsou schopny ani těm hráčům zajistit to základní vybavení proto aby ten fotbal mohl hrát. Takže buď to dělají rodiče, nebo potažmo to dělají ty agenti. Jo, takže... To jsem mi trochu nahrál. Já jsem to nechtěl zmiňovat, ale zmíním to, nebudu uvádět žádný konkrétní jméno, ale můj dobrý kamarád hraje fotbal, hraje ve druhé lize a dostal laso z první ligy vlastně, tak si někde, někde s trenérem, který tam byl nově dosazený, tak si někde na parkovišti řekli, OK, pojďme do toho, zkusíme to. No a, a tak tam teda vlastně skončil v té druhé lize, samozřejmě zase nějakým způsobem asi na dobrý slovo, podepsal nějaký papír, který jako by moc neviděl, což je podle mě samozřejmě jeho chyba, to je jasný, to je základ. No šel do přípravy s tím novým klubem, a uh, byl nemocný. No, mezi, mezi tím samozřejmě tomu novému trenérovi se stáli nějaký, nějaký uh, hráči z první ligy, což bylo pro něj zajímavější. Nebral, mi te, nebral mu telefon, nic. Uh, cár papíru vlastně nikdy neviděl. No tak ten trenér byl dobytek. No, no ale mně no. přijde jako uh, jedna věc. Jak je možné, že to třeba v té druhé lize uh, nebo relativně v takhle profesionálních soutěžích dělají ty kluby tak neprofesionálně? Jo. No, a tak, hm. Někdo mi za to bude nadávat, ale uh, my si ve spoustě věcech na tu profesionalitu jenom hrajeme. Hmm. My jsme chtěli od těch hráčů, aby se chovali profesionálně, aby dělali všechno to pro to, všechno to nejlepší pro ten jeho výkon, ale ty samotné kluby to taky nedělají. Hmm. Takže samozřejmě, jestli to to se stalo, tak ona bude za druhou stranou někde pravda na půl. Asi jo, jo. Jasně. Takže samozřejmě, že podepsal nějaký papír, tak zase na druhou stranu jsou to dospělí kluci, jsou to dyslektici, tak si hmm. to jako, jestli si někdo neumí přečíst papír, který podepisuje, tak ať se na někdo nezlobí, ale tak to je hlupák. Hmm. Jo, bohužel, hmm. bohužel. A vždycky, vždycky, každý má kolem sebe někoho, nikdo nenutí Podepsat jakýkoliv papír. Nikdy se nestalo, že by mu přeženu to, držel pistolu v hlavy, aby podepsal nějaký papír ještě ve druhé lize, i v první lize, i kdekoliv jinde na světě. Blbost. Jo? A stačí si říct, že já si to vezmu domů, doma mm. si to v klidu můžu přečíst, Jasně. můžu se přijít s manželkou, s přítelkyní, s rodičema a v klidu to potom druhý den podepsat. Mm. Jo, takže nevím, co podepsal. Myslím si, že to je blbost, mm. že by něco podepsal a pak u někdo nezvrať telefony. takže příhoda toho, že něco podepsal, mi přijde výmysl mm -hmm. a že pak začal trénovat a že někdo přišel z ligy, to si myslím, že ten kamarád se nechtěl podívat pravdě do očí a řekl si ten příběh podle sebe. Trošku mm. mi to jako nehraje. Mm. Vlastně tvůj kamarád, který už tady zmiňoval, Pavel Nedvěd, podle mě jeden z největších profesionálů, co, co tady vůbec kdy hrál, co má nějakou spojitost s naší republikou a co nás někde reprezentuje. A vzpomeneš si, Jirko, na někoho, kdo byl takhle velký profesionál a měl kvalitu třeba uh, fotbalovou a bohužel neuspěl? Ty bláho. To je těžká otázka. Mně jako napadá jedno jméno, ale tam, mm. tam, si myslím, že všichni víme, proč neuspěl. Mně napadá Šimák který byl dobrý s balónem, uh, všeobecně prostě... Ale to je druhý extrém. Jako... To je druhý je extrém, samozřejmě. Ale ne, tam se nic snad z toho důvodu, jako že by se někdo uchlastal nebo prostě hrál automaty, ale někdo, kdo opravdu se mu to nepotkalo a, a tím... Ne, takhle, já si myslím, že, že, model toho, že někdo byl výborný na hřišti nebo měl talent ani nic nedokázal, že takových jako moc není. Jo? Já věřím toho, že štěstí neexistuje, prostě štěstí je ten, kdo je na to připravený, tak jde v úzovkách tomu štěstí, Ivánku kamaráde jde tomu štěstíčku <laughs> jako naproti, Jasně. ale ono to tak je. A e, prostě ten hráč, který má jako abnormálně talent, tak si to může skazit jenom sám. Mm -hmm. Takže buď sám, že začne dostávat větší peníze, který si jako 100% zaslouží, a neunese ty peníze, což se může stát v jakýkoliv branži, to se stává velkým manažerům e, v bankách, velkým manažerům. V realitách všude možně, jednou začnou vydělat velký peníze a neunesou to. A to samý se stává těm hráčům. Pak, pak hrozně záleží na tom okolí, který má kolem sebe, protože každému každýmu z nás se zamotá hlava a je otázka, jestli se rozmotá za den, za týden, za 14 dnů, za rok, anebo už se z toho nerozmotá a špatně dopadne dřív nebo později. Mm -hmm. Takže jak se to stává v normálním životě, jak se to stává i těm sportovcům, ale zase když se podíváte na generaci kolem toho Pavla, tak. Samozřejmě Pavel dokázal nebo vyvrcholil to jeho kariéra tím zlatým míčem, což je největší ocenění, který může být, který si myslím i my všeobecně jsme si toho ani jako, ani jako lidi moc nevážili, protože když teď vidíme Ronalda Misio Jasně. a řekneme si, ten samý balón vyhrál Čech, tak dneska každý řekne ty bláho, ty bláho, ale předtím jsme to brali tak jako normálně, ale když se podíváte, kde všude ty český hráči hráli. V Atletiku Madrid, v Juventusu, v AC Milan, v Manchester United, v Benfica Lisabon. To byly všechno obrovské kluby, veliký, a všechno jsme to brali normálně. No, jasně. Ale tady ta mm. generace, tají, Liverpool, tady ta generace dokázala fakt strašně moc mm -hmm. a prostě každý ten klub to vzal po svým. Někdo byl větší, profit, někdo menší, ale všichni do jednoho milovali ten fotbal. Mm. Jo, šli na hřiště a šli vyhrát jo, nešli na hřiště si to užít, nešli na hřiště, je ono to nějak dopadne, ty kluci šli vyhrát a proto nám dělali radost nám všem v hospodách, že jsme e, měli dobrou náladu, že jsme na ně koukali, jsme jim přáli, všichni jsme tam chtěli hrát, všichni jsme měli sen a oni byli ty vzorové, hmm. ty, kterými potřebujeme, který potřebují ty děti, aby měli motivaci jako sportovat. Hmm. Proto ten sport potřebuje ty peníze proto ten fotbal potřebuje ty peníze proto je, je prostě špatně že stát kašle na sport jako že nedává ty peníze že naopak jako snižuje ale oni si neuvědomují že ještě vlastně po covidu že odbíhám, jako nikdo nechce sportovat, mm, nikdo mm. je strašně těžký ty děti zase na zpátek dostat, ale my všichni potřebujeme ty vzory, vidět je a když je neuvidíme v té televizi na těch největších soutěžích, tak ty děti sportovat nebudou, protože nemají ty vzory. Mm. Jo? A to byla tady ta generace, která měla svý vzory za komunismu, oni měli motivaci se dostat, jako když byli malí, do zahraničí, do zahraničí znamenalo uh, zabezpečit se finančně, ten rozdíl předtím byl dosáhnou na ty medaile, ale když se s těma klukama bavíte, co po ní pro ten fotbal udělali, tak to z dnešní generací, jako to, ta dnešní generace je na 10%. Hmm. Ale hlavně byli pařmení, e, užívali si to, ale když se blížil ten zápas, tak prostě šli vyhrát a nebyli posraní. Hmm. Jo, nebyli prostě si řekli, ale to je každý hrál v těch velkých ligách, oni hráli proti sobě, hmm. tak prostě ty kluci, jako i třeba šli na cigáro. Jo, řekli si, hele, ten hra je takhle, jdeme do toho, ši, ten dělá tuhle kličku, ale nesmí, dej si na to pozor. A šli do toho a proto, proto dokázali to, co dokázali, proto vydělali ty velké peníze, protože nám všem dělali radost. Hmm. Což dneska je jako míň a míň. A dneska mi přijde, že když ještě je ta doba, jak všichni se začínají závidět ještě víc, že když je někdo jako úspěšný, jak jim to ve finále ani nepřejem. Hmm. A to už zase odpočujeme. Zeptám se tě možná až moc upřímně, ale nedá mi to se nezeptat. Zmínili jsme tady velké peníze, motáš se kolem velkých peněz. Neřekl sis někdy v průběhu kariéry, to se chovám ale jako idiot. Jo. Tím, že ti jako vlastně ty prachy v uvozovkách stouply trochu do hlavy. Jestli Je, jsi měl takovou tu sebereflexi, jak se říká. Já jsem měl, nebo já jsem měl tu výhodu, že já jsem se od malička měl jako díky rodičům, nebo díky zázemí, jsem se jako na, vždycky jsem měl jako dobře, vždycky jsem měl to, co jsem chtěl, Rodiče mi to jako dopřáli, samozřejmě vždycky jako s nějakou pokorou toho, takže samozřejmě, když uh, já jsem začal vydělávat jako větší peníze, tak já jsem to bral tak jako normálně, že to je jako součást mýho života a vždycky jsem kolem sebe měl, nevím, možná bohu dík jako bohatší lidi, než jsem byl já, takže mě to jako spíš jako motivovalo, se prostě jim jako vyrovná, jako když má, když má mladší hráč, který přijde do šatny prvního mužstva a má tam tu hvězdu a tu hvězdu pozoruje a jeho sen je nemít ty, ty peníze, mít, být tak dobré a dokázat to, co on a potom, když něco dokáže, to rovná se ty peníze. A já vždycky měl kolem sebe jako starší kamarády, který byli úspěšní v jakýkoliv branži a mě to jako do dneška vlastně motivuje se prostě uh, jim jako přiblížit a dostat se jako na jejich úroveň, jak v myšlení, protože není náhoda vydělávat velké peníze, když nejste podvodník a neprodáváte <laughs> drogy nebo cokoliv, tak dostat se jako na jejich úroveň a vlastně i oni mě motivují se dostat dál. A nehledě na to, že jsem měl kolem se toho mína, který měl jako spoustu peněz, podle mě ani Nevěděl, kolik jich má, a vlastně byl celou dobu normální. Takže já, kdybych se začal chovat jinak, tak on byl první, nebo druhý, první by byli rodiče, a druhý by byl on, proto abych jako se zase choval normálně. Ale já jsem, doufám, ty skoro do nikde neměl. Jako. Hmm. Když tady změňuješ vlastně tu kabinu a to zlížení k těm velkým hráčům, uh, můj jeden z nejoblíbenějších hráčů je Vodek Živa Zlatan Ibrahimovič. Ty jsi měl uh, možnost se s ním potkat? Jo, jo. <laughs> Se Zlatanem mm, jsme byli ty skoro před rokem, před rokem už to bude, no možná před rokem v létě v Monte Carlo na obědě, společně s Mínem, protože on tam přiletěl po sezóně. Dobrý bylo, že jsme ho šli vyzvednout na Halipol, kde on přiletěl z Milána krásnou velikou helikoptérou. A samozřejmě on mi jako pomohl v té první, v té počátku té komunikace, protože ohrál se Zdeněm Grigerou v Ajaxu, takže on jako přišel úplně, pozdravil mě česky, což jako bylo super. <laughs> a samozřejmě přehodil do angličtiny, a jak se má Grigera to, no a to, vlastně takhle jsme jako začali a jelikož nevím, jestli to je štěstí, já mám jako spoustu známých lidí jako kolem sebe, jak z Čech, tak jako ze světa, tak mi to vlastně nepřišlo, vlastně jiný než s těma ostatníma. Jasně, samozřejmě jasný. najednou stojí nebo sedí vedle vás Zlatan se se s tím na obědě, jíte to samé jídlo, povídáte si úplně o těch stejných kravinách jako s každým jiným hráčem, s každým jiným kamarádem, protože všichni řeší to samé. A takže samozřejmě v tu chvíli to jsem to bral jakoby normálně, tak jsem teda upřímně byl trošku jako pokakaný, protože jsem se s ním chtěl jako vyfotit. To se nevím. V době jako Instagramu, tak mi to vlastně jako bylo strašně jako trapný, protože vím, že oni jako nechtěl, Já bych vlastně nechtěl být Zlatan Ibrahimovič, já bych nechtěl být Ronaldo, no, jasně. protože hmm. ten soukromý život je strašný, jako strašný. Všichni se s váma chtějí vyfotit, všichni vám chtějí něco říct. Furt na to musíte mít dobrou náladu, to je furt se musíte smát. Jakmile máte špatnou náladu, tak vás jako už řeknou ještě je nafoukaný idiot, ale hmm. ty lidi si vůbec. Ne, nikdo si neuvědomí, co ty největší, největší sportovci musí absolvovat. Ale samozřejmě, uh, my jsme opak potom v obědě vezli na jeho loď, kterou měl zaparkovanou tam v přístavu, tak nejdřív jsem se ptal Mína, jako jestli se můžu říct o fotku, to bylo hrozně A on je, jo, to je jasný, no a úplně jako přirozeně a ve finále tu fotku jsme dělali asi na šestkrát a vlastně bylo jako strašně fajn a normální kluk, normální kluk. Hmm, to, je, to jsou, tohle jsou slušní zážitky, které patří asi jako bonus k tomu povolání, já si myslím. Tak samozřejmě je to jako bonus, protože uh, my tady nemáme ty velký hráče, hmm. ale uh, nevidím rozdíl mezi Zlataným Jurovičem a Pavlem Nedvědem. Pro nás hmm. Pavel Nedvěd je no, normální kluk a to je ten, co má ty vlasy a ten, co je z toho Juventusu, ale on vyhrál Zlatý míč. Zlataný Zlatý nikdy nevyhrál. Jasně, no. Jo, ale všichni říkají Zlataný Jurovič. Zdeně Grigera, který byl kapitán Ajaxu Amsterdam, hrál v Juventusu Turín, jo přijedete do Itálie, všichni ho tam znají. Hmm. to je řeknou, takový nedocenění. To, to je nedocenění. To? Přijedete do Turecka a všichni ví, že o Sivokovi neřeknou Sivok. Oni řeknou kapitán. Hmm. Jo, řekne kapitán. Baroš je pro ně Maradona. Hmm. Jo, přijedete kamkoliv, všichni já si myslím, že v zahraničí znají ty naše hráče víc, než tady lidi, kdyby se šel kamkoliv. Prostě hmm. my si nevážíme lidí, kteří něco dokázali, kteří dokázali dát jméno naší republice a těch jmén, který nás jako prosavili, je daleko, daleko víc, ale my si prostě těch lidí neumíme vážit. To s tebou souhlasím. Já jsem dřív hrál jenom tak, taková malá vsuvka tenis, a strašně jsem si vždycky vážil Tomáše Berdycha, který byl prostě pomalu skoro 10 let v top ten. A tady prostě Češi ti jako první, co při vyslovení jeho jména řeknou, je to, že nevyhrál Grand Slam. To já vždycky říkám, to je jenom jako je komedie, to je k smíchu. Takže... Musím říct, že já teďko zase nějaká náhoda nás jako dal dohromady, že my jsme teďko jako docela v kontaktu jako s Tomášem. Občas se vidíme a když prostě potom s těma lidma, kteří něco dokázali a jako dokázali, samozřejmě někdo eh, lidi závistiví řeknou, ano, on nevyhrál ten Grand Slam, ale on do prdele byl deset let Přesně mezi tak. nejlepšíma tenistama světa a chyt éru Federera, Djokoviče, Nadala, všech těchto těch velkých hmm. hráčů, který tady asi dřív byl, taky sem jo, Jasně. Eh, McEnroe, eh, Jimmy eh, Courier, nebo jak se jmenovali, tady ty velký hráči Agassi, ale on byl deset let tak. a není moc hráčů jo, kromě těch těch tří, kteří tam deset let vydrželi v kuse. On to dokázal. A když se s ním jako bavíte víc a někdy i o nese protože mě to jako samozřejmě zajímá, mm -hmm tak vlastně zjistíte, že on je přesně té generace tady těch kluků, o kterých se tady bavíme, že on prostě, hele, já dneska, když poslouchám ty tenisty, co řešejí hmm. a jestli má jezdit do zahraničí, nemá. Já jsem je dost prostěově, prostě jsem hrál, hlavně jsem byl šťastný, byl jsem tam od rána do večera a neřešil jsem, jestli pojedu na, na turnaj do Madridu nebo tady. Já jsem prostě hmm. jenom chtěl hrát tenis. Mm -hmm. Jo, neřešil jsem, jestli mám tyhle tenisky nebo tyhle. Hmm. Samozřejmě, když jsem pak byl starší a byl jsem v tom kolotočí, tak už jsem to řešil, ten tam rozhodovalo jako detaily. Hmm. Ale já jsem prostě jenom miloval ten tenis a chtěl jsem hrát tenis. Hmm. A to dneska neslyšíte u mladých hráčů, jo. Hmm. Prostě ani u těch rodičů. Jo, prostě. Oni to, pak ty lidi, oni to pak ty lidi docenějí, ale až pětně, až tam deset Já. let nikdo nebude. Nikdo Já, mít nebudeme. Uh, Jirko, my jsme tady zmínili jednu věc a mě to nedá se tě nezeptat. Kompetentnost českých médií vůči sportovcům. Mně totiž přijde občas, že to je nekompetentnost. Možná teď budu, pár lidí mě třeba se, se, bude, bude nasraných na mě, ale jak můžou pořád nechat mluvit pana Caplára, vyjadřovat se k takovým věcem, k takhle důležitým věcem, jako třeba to mě úplně naštvalo tím vyjádřením, že do České ligy si nezaslouží se dostat mladí český trenéři a tak dále. Jak je možné, že ta kompetentnost vlastně není žádná, mě přijde? Tak s panem Cappárem jsem s okolností mluvil přes 14 sněma, nebo přes 14 dníma, hmm. protože jsem někde, někdo se mě na to zeptal, já jsem na tu otázku odpověděl, která se taky týkala pana trenéra nebo pana Capára. Pan Capár mě trénoval a musím říct, že v té době byl v myšlením a v hodně věcí před a tady v Čechách, sledoval ty trendy, co se dějou v zahraničí a musím říct, že tenkrát se mu jako hodně hltal. Mm -hmm. Jo, bavilo mě to, bavilo mě poslouchat, bavilo mě jeho přesvědčování, mluvení s mladýma hráčema a myslím si, že tomu jako jde do dneška. Číslo dvě je, že myslím si, že on v fotbalu má určitě jako co dát, má jako co říct. V mých očích, co jsme si jako vyříkali v telefonu, to jako někdy jako přehání za mě. Hmm. Uh, za mě, co jsem mu jako řekl, že... V mým názoru, ale samozřejmě je to jeho věc, je to jeho názor, někdo ho chce číst, někdo mu tu, tu možnost k tomu vyjadřování dává a je to jako v pořádku, proč by to neřekl. Má aspoň svůj názor, za tím názorem si nějakým způsobem jako stojí, umí se ho obhájit a jako proč ne. Já mu jenom akorát na to řekl, že by si někdy mohl zjistit věci i z druhé strany, než někoho začne hodnotit nebo hodnotit nějakou situaci. To jsme si jako vyříkali, řekli a je to o nabídce o pototáce, jestli e, někdo touží potom, aby e, se k něčemu vyjadřoval a lidi to čtou, evidentně to čtou, mm -hmm. tak jako proč ne? Hmm. Jo, může se nám to líbit, ale nemusí. Ale na druhou stranu, nejsme za komunismu, e, my jsme byli ještě mladí, my jsme proti tomu tolik nebojovali, ale komunisty bychom nechtěli na zpátek. Naopak si myslím, že to poslední dobou tady u nás je, jak za komunistů, bude každý se bojí cokoliv říct, aby to jako nevodnes. tak. A na druhou stranu, ať si říká, co chce, a je to o tom, jestli ty lidi ho budou chtít číst nebo nebudou. Až ho hmm. nebudou chtít číst, tak e, oni to v těch novinách nebo v tom časopisu, nebo na tom internetu poznají. A, už nebude třeba něčím zajímavý. Takže teď je zajímavý tím, že na druhou stranu aspoň dokáže říct nějaký svůj názor a já nebudu hodnotit, jestli je dobrý je nebo špatný. To ať si jako vyhodnotí ty lidi, jestli to je pravda nebo ne. Ale za mě, když se jako najde i pan Luhový, umí říct svůj názor, někdy taky říkal tím, ale aspoň umí říct svůj názor a stojí si za tím. Jestli to je druhořadý, že si díky tomu dělají svoje PR, že by chtěli jako získat práci, to je jejich svědomí a jejich jako, aby na to jako dokázali zodpovědět. Mm -hmm. Jestli uh, jim to, jestli to PR je a někdo jim to žere, tak tu práci dělají dobře a vlastně dělají to za nějakým účelem a ten účel se jim povede tak jenom klubou dolů. Mm. Tady se pak podíváme, co dělají politici, co dělají herci, co dělají zpěváci, všichni dělají to sami. všichni se chtějí nějakým způsobem prosadit. Takže já bych se jako vůbec vlastně nezlobil na jeho názor, když to někoho zajímá, proč ne. Mm. Uh, my jsme tady zmínili to, že, že vlastně jsi v kontaktu s klubama, jsi v kontaktu s Evropou a tak dále. A nedostali jsme se na jednu důležitou věc, a to je poměrně, nevím, jestli je to teď ještě hodně aktuální trend, ale je to trend přestupu do Číny. Kam se chodí samozřejmě za penězma, to je, je potřeba si říct na rovinu. Odešel tam Bořek, který se o tom pak hodně nelibě uh, vlastně rozpovídal. Ty s tím máš nějakou zkušenost? tak já jsem tam oslovoval docela hodně čes, společně jako s Pavlem Nedvinem, který byl tvář profesionální ligy. E, někdo může na to nadávat, že to je jako Čína, mě to jako, mě to jako vadí z toho důvodu, že vlastně lidi vůbec neví, jako o čem mluví. Takže když v, to samý před ním dělal David Beckham, David je skončila smlouva a po něm se tam dostal Pavel Nedvě, tak za mě to je jako obrovský úspěch, mm -hmm. jo, že to jako někoho zajímá. V tenise několik soutěží, několik turnajů tam otvíral Federer, Federer byl něčeho jako tváří. Jo, tady si to všichni jako spojí a komunismus a náš prezident a všichni okolo, ale nikdo vlastně nevidí, že ten let a obrovská země a to je jedno, s jakým účelem to dělají jo, si vybrali jako Čecha, takže místo toho, aby jsme jako na to byli pišní, tak vlastně v tom hledáme všechno jako vlastně všechno špatný a spojený s komunismem. robla. My jsme těch cest tam absolvovali několik, nikdy nikdo nás nežádal o tom, aby jsme někde k tomu učili něčí názory, nikdy jsme se na politický názory nedostali, a naopak jsme viděli jako spoustu krásných míst a spousta lidí zapálených pro fotbal ve školách a jenom vlastně řešili, jak posunout, aby ti děti tam víc sportovali a to tady třeba nikoho jako skoro nenapadne. Mm -hmm. A co se týče k přestupu, tak prostě když nastoupil do funkce jako nynější čínský prezident čínský, tak prostě tam zase zrušil gol z extrému do extrému a měl rád fotbal a prostě chtěl tu Čínu proslavit tím, že se tam bude budou chodit velký hráči, do toho bude spousta peněz, ten projekt už je vlastně skoro u konce, za mm a -hmm. díky covidu, který tam jako oni drží poměrně jako přísně do dnešních dnů, a najednou ty firmy, které si myslím to jako nějak z povinnosti dostali jako povinnost dotovat, tak taky nějakým způsobem přestala fungovat, což je jako její věc, takže akce Čína tak jak rychle vyrostla, tak zase jako rychle asi končí. Ten fotbal tam nějak bude pokračovat. Myslím si, že ta euforie i skončila proto, že se jim prostě za boha tak obrovský země nedaří aby byla úspěšná čínská jako reprezentace, mm -hmm. která jako už vyzkoušela všechno, tak si myslím, že i ta euforie i proto jako odpadla, protože hlavní cíl byl, aby se dařilo tomu čínskému národě, jako i což je taky jako zázrak toho, proč se jim nedaří, protože si tak obrovská země s tolika dětma, s tolika hráči a neumí to dát jako dokupy, takže oni si jako myslím si fotbalové moc jako nevěří. Mm -hmm. A tenkrát uh, hráči tam měli možnost vydělat jako velký peníze, tak já nevidím důvod, když někdo nabídne smlouvu z Číny, kde je spousta hezkých měst, spousta v obrovských měst, spousta taky ošklivých měst, jako všude v tak obrovské zemi, tak jako proč to neskusit a myslím si, že Bořek tam byl rok nebo mm -hmm. rok a půl a myslím si, že s vostupem času, až bude ještě starší, jak to ocení, že to možnost měl a mohl vydělat i peníze. Mm. Když otočíme list, Jirko, my jsme se bavili, když přicházel o Bitcoinu, investuješ někam jinam, a do nějakých zajímavých startupů, nobenových nových věcí, nebo když za tebou někdo přijde, že má zajímavý nápad, tak uh, se toho chytáš, nebo jsi spíš konzervativní. No, většinou jsem fantastický nápady měl já sám, takže jeden, <laughs> jeden z prvních byl, že jsem měl uh, internetový obchod s Adidas, Aha. který jsme po čtyřech letech zavřeli nebo zkrachovali, protože jsme měli čím dál tím horší podmínky, jako to Adidasu, protože Adidas v té době si začal vytvářet svůj vlastní internetový obchod, takže už nám ty podmínky tak stěžovaly, to vlastně jako nešlo utáhnout a s času, my jsme byli malý internetový obchod, tak zkrachovali i ty větší a dneska vlastně už jenom Adidas. Takže to byl první část, tam jsem se pustil jako mimo fotbal uhum. a druhá teď je, že něco málo se jako s, snažím investovat jako v kryptoměnách, ale to je spíš taková ruleta, takový jako kasino a snažím se trošku jako v akcích, ale je to tak jako malých číslech se to jako učím a Zase je to taková jako horská dráha. Takže jsi ale otevřený nějakým novým projektům, novým věcem? Novým jo, to určitě, to určitě. Ten, kdybych jako nebyl otevřený, tak ten čas běží, bohužel stárneme a přichází nový generace a já ty nové generaci pořád nějakým způsobem budu chtít jako rozumět. Samozřejmě teď mám trošku strach z toho, jak se k nám blíží ta virtuální realita. Mm -hmm. Takže místo do hospody s klukama na panáka, tak si budeme dávat na hlavu braille a budeme se skázet v nějakém virtuálním světě, kde nám bude dobře. A z toho mám jako hrůzu, protože... Tak to snad to se úplně nedožijem, doufám. No já si myslím, že to tady bude do pěti let, takže... No, myslím si, že dožijem. Uh, Jakub Jank to investuje do e-sportu. Uh, by to zajímá? Samozřejmě, jako je to nějaký styl budoucnosti, o který jsem jako přemýšlel. E, on to dělá jako, myslím si, na velmi profesální úrovni, jako jeden z mála tady v Čechách. E, samozřejmě, díky tomu, že on v, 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 v raným věku odešel do zahraničí, tak je to jako všude venku jsou v některých věcech jako dál než tady u nás. Neříkám šikovnosti lidí, protože těch máme jako spoustu šikovných. A možná, že on jde s tou vidinou, že to je jeho práce po konci kariéry mm -hmm. a je to potom tom zase v vběru těch hráčů dobrých, který jsou a samozřejmě zase do toho tolik nevidím, jak je to potom v úvozovkách angažování těch hráčů a, a uh, jak vás potom platí ty samotné hry a tak dále a tak dále, ale co jsem si tak o něm čet a viděl, tak jako dělá to tak jako kdyby zakládal Facebook a byl v Kalifornii, takže to líbí. <laughs> Já zmíním jeden zajímavý příběh. Bohužel teď nemám na jazyku přesně to jméno to konkrétně, ale do čem jsem se ten kluk byl dokonce na hostování ve Spartě, mladý útočník a přestoupil snad přes Instagram do kanadské ligy. Nechytil jsi to? Nechytil. No, určitě bys to jméno stoprocentně věděl, znal bys ho, dokonce o něm tenkrát možná snad i přemýšlel, uvažoval, aspoň to proběhlo tiskem právě pan Trapišovský. Uh, útočník byl z Liberce. Byl z Liberce a hrál v Itálii uh, předtím. A mm -hmm. já jsem čet s ním právě rozhovor, jo, odešel do kanadské ligy a odešel po komunikaci přes Instagram. <laughs> už vím, už vím, akorát si nespomenu na to jméno. On byl i v Itálii, no, pak byl v Ano, ostavání. ano mladý kluk, mladý klučina. <coughs> Pardon. A jo, je možný, protože samozřejmě mo mohl, si ho někde někdo najít. Jo, a uh, dneska jako díky těm sociálním sítím, což se jako děje ve spoustech případů, tak je možný, že ten klub nebo nějaký agent nebo kdokoliv ho mohl kontaktovat přes Instagram a on nepřestoupil jako doslova přes Instagram, ale věřím tomu, že první kontakt jako nastal přes ten Instagram. To se jako, to se jako děje a určitě se to může stát. Mm -hmm. Ale určitě ne, že si domluvil přestup na Instagram. Jasně. Jirku, mám pro tebe takový závěrečný dva dotazy. Jedna, jedna otázka je taková moje obligátní a to je, jsme v podcastu vlastní cestou a ty mladí kluci a mladí kluky, který ty zastupuješ například, který jsou na tom začátku té kariéry, co bys jim poradil do toho začátku? To platí, to platí, to co řeknu, tak platí jako pro všechny, jako profese. My vytrvalej, jít si za tím, co si člověk jako přeje a nenechat se jako oklamat při prvním nebo při druhém nezdaru, což, se jako, což je normální, stane se to, řekl bych jako každému, a je to prostě o té vytrvalosti. Takže hráč se může zranit, zraní se každý, musí se s tou umět vyhrabat. Přestane se dařit, přijde trenér, který není oblíbený a neznamená, že to je konec. Je to naopak, by to pro všechny měla být motivace jako ukázat, že mi křivdí ten trenér, že mi křivdí ten klub, že prostě zranění byla náhoda a prostě jít si za svým a já prostě jsem přesvědčený a věřím v tom a je to tak že když si člověk jde za svým cílem a věří tomu, tak mu to ten život vrátí dřív nebo později, ale vrátí. Ale ne, je skoro každý při prvním nezdaru nebo při nějakým mírnějším neúspěchu, ale v tu chvíli pro toho člověka to obrovský neúspěch, jak se pak na to vykašle a nepokračuje dál. A to, se, to si myslím, že se děje i v normálním životě. Uh -huh. Takže bej vytrvalý a pořád věřit tomu, co dělám a musím to dělat na 100%. Tedy, když někdo cokoliv dělá na půlku, tak to nikde neví. Ne? Uh -huh. A poslední dotaz, jako a to, jakou máš vizi v SMU? Jaká je budoucnost vaše? Kde se vidíš? Kde to vidíš? Musím říct, že tuhle otázku si pokládám posledních tři čtvrtě roku, jako, protože jsem absolvoval uh, spoustu hodin nebo spoustu sení u psychologa, kterým jsme jako tohleto řešili a ten mi to řekl ještě úplně jako natvrdo, že jsem jako na svém vrcholu, mm -hmm. že bych měl děkovat Bohu, protože, protože, podle všeho, co mám jako za sebou, tak je to jako náhoda. Takže bych měl jako přemýšlet o tom, abych na tom vrcholu jako zůstal to mě jako trošku zaskočilo, takže od té doby jsem o tom začal přemýšlet, zjistil jsem, že má trošičku pravdu, takže samozřejmě teď se přiznám, že to prostě přemýšlím delší dobu o tom, kam já to vlastně chci posunout, nebo kam já bych měl jako směřovat a e, kdybych jako zůstal na místě a myslel si, že to takhle půjde samo, tak je to špatně, takže e, moje vize je taková, že prostě teď budu muset, nebo chci jako rozšířit ten tým, že nás bude jako víc. Chci do budoucna určitě, nebo v co nejkratší době, zastupovat ty zahraniční hráče a zlepšit nebo výrazně udělat jako líp scouting jako nových hráčů. Takže to je takový jako co se týče krátkodobých cílů, tak je rozšířit jako skautské oddělení, což se jako stane a potom časem bych chtěl mít jako ty svoje hráče, ale aby byli moje jako ze zahraničí. Vlastně já bych to měl takový shodnutí závěrem a to nevolejte Jirkovi, volejte Jirkovi napřímo, nevolejte babičky, maminky ani tchýně, volejte Jirkovi napřímo, když budete mít zájem o spolupráci. Já bych ti, Jirko, dneska poděkoval za to, že jsi byl hostem v podcastu Vlastní cestou a bylo to výživný. Děkuju mockrát, ještě jenom mockrát děkuju za pozvání, moc si toho vážím a třeba zase se někdy uvidíme.